takže si můžou diváci udělat pohodlí. Pokud chtějí, mohou si zapálit svíčku, vonou tyčinku, sednout si, lehnout, zavřít si oči, obklopit se nádherným zářivým světlem, vědomí jednoty, uvolnit celé své tělo od pokožky hlavy až po chodidla. A vnímejte své hluboké nádechy a výdechy. Dojděte na místo, kde se nachází vodopád. Vnímejte jeho nádhernou, jiskřivou, světelnou barvu a energii. Z té skály, po které vodopád stéká, se vysouvá takový kamenný výklenek. Vy si na něj můžete stoupnout. Skála vás pevně drží. A voda stéká po vašem temeni, ramenách, těle. Můžete volně dýchat a zároveň pozorujete, jak vás voda očišťuje. Odnáší pryč vše nepotřebné, co právě nyní můžete pustit. Odpustit, propustit. Vypustit. Sluboka dýchejte a vnímejte, jak to voda odnáší pryč. Jakoby s vás padala tíha, balvany, kameny, pouta, přetazy, okovy. Pod vámi se může vytvořit i vír, něco jak když vytáhnete špun z vany a všechno otéká rychleji a hlouběji. A vy zhluboka dýcháte a jen to pozorujete, jak ta voda to odnáší pryč. Vše, co nyní můžete pustit. Kdo potřebuje, může ještě zůstat pod vodopádem. To ucítí, může poprosit skálu, aby ho pustila a jít do přírody. Můžete přijít na místo, kde jsou v kruhu menhiry, krystaly, stromy nebo sloupy energie, plazmy, nebo si jen tak lehněte. Sedněte do trávy na mech kámen a ty menhiry, krystaly, se kolem vás vytvoří. Můžete ležet na trávě, mechu, písku, kameni a vnímejte zem, srdce země, tep země, hlínu, kořeny a živly. Vítr rozfoukává kapky vody na vašem těle, hraje si s vašimi vlasy, slunce na vás svítí a prohřívá vaši pokožku.
můžete vnímat i zvuky přírody, ptáků, větru, v korunách stromů, třeba i nějaký potůček, jeho zvuk. A vnímejte i své tělo, hmotu svého těla. Jak na vás svítí slunce, tak se kolem vás i ve vás začíná tvořit panel světla. Svítivý nádherný panel světla, který je nad vámi, kolem vás, ve vás i hluboko pod vámi. A vnímáte, jak naplňuje vaši auru, zaceluje trhliny, praskliny, jak naplňuje světlem vaše čakry a všechna vaše těla. A vy zhluboka dýcháte a jen to pozorujete, jak to světlo vámi prostupuje. A začíná měnit barvy. Začíná vámi prostupovat zelená energie. Může to být smaragdová nebo nějaká svítivá zelená, která září na vaší pokožce, prostupuje kůži, svaly, kostmi, orgány, jde až na buňku, do DNA. Může se ve vás pohybovat tato zelená energie. Na některém místě se může zhustit, zintenzivnit tam, kde je potřeba nějakého uzdravení. A vnímejte, jak vás tato energie uzdravuje. Zelená energie. Prostupuje i vaší aurou, čakrami a všemi těly. Pokud se potřebujete nyní naplňovat zelenou, tak tady zůstaňte. Nebo můžete změnit barvu. Třeba nyní na fialovou, přeměny, transformace, kde ve vás i kolem vás mohou hořet fialové plameny. Můžete slyšet i praskání ohně, kde se spaluje, přeměňuje, vše nepotřebné. Tady a teď. Potřebuje, může ještě zůstat v této barvě, nebo můžete přijmout, nechat do sebe vstoupit další barvu, zlatou, která vás regeneruje a aktivuje ve vás hojnost a sílu. Můžete vnímat, jak se vaše pokožka třpití zlatem, vaše aura, vaše tělo je celé zlaté, a tyto zlaté třpitky prostupují všemi těly až do buňky, do DNA. A také se tato energie ve vás může pohybovat, zušťovat se a svítit víc někde, kde je třeba větší regenerace. Kdo to cítíte, můžete v této energii zůstat nebo pozvat další barvu, růžovou. Ten na vás může stékat nějaký růžový olej, esence, plazma, prostupovat vaším tělem, dosycuje, nasycuje, doplňuje lásku do všech koutů vašeho těla, do čaker, do aury a vaší energie. Naplňujete se láskou zevnitř
i sebelásku. To cítím, může zůstat v této barvě, může pozvat další barvu, modrou. Když se ten panel světla začne naplňovat modrou energií, která vám ji začne prostupovat a i se ve vás kotvit, a tato energie otevírá vaši moudrost. Moudrost vaší duše, vaší bytosti z různých časů a prostorů. Aby se otáčely klíče a z vašeho nitra do vás a okolo vás proudila vaše vnitřní moudrost. To cítí, může zůstat v modré barvě nebo v jakékoliv jiné, kterou nyní potřebuje. Se můžete začít naplňovat duhovou barvou, barvou duhy, která tím portálem stéká do vás, kolem vás i pod vás a otevírá ve vás poklady, dary. Jakoby se otvíraly nějaké truhlice, skříně, trezory s vašimi dary, které nyní či kdykoliv později začnou vyplovat na váš povrch, do vaší energie. Začnou vám přicházet inspirace na tvoření. Začnou se aktivovat vaše dary. Schopnosti. A můžete do sebe přijmout další barvu, energii diamantového světla. To energie je čirá, ale má v sobě v podstatě energii duhy, ale takovou třpitivou. Ale i třeba růžovou, že se třpitit i zlatou. A tato energie navyšuje vaše vibrace. Třpití se ve vaší auře energii na pokožce. Prostupuje vámi až do buňky, do DNA. Vaše vibrace energie se navyšují. A přichází další barva. Může to být červená nebo hnědá, která vámi prostupuje a vše to ve vás ukotvuje. Přijde vnímat, jak se pod vámi vytváří kořeny, kotva. Vnímáte srdce země, tep země, kotvu, hlínu, kořeny, kameny, svá chodidla, hmotu svého těla. A vnímejte, jak se ve vás všechny tyto energie, barvy, kotví. A případně skrz vás v zemi. To potřebuje, může ještě zůstat a naplňovat se jakoukoliv barvou, energií. Ale můžete si také již sednout a vnímat, že se vedle vás zmotnil nějaký dar, který tam na vás čeká.
Může to být nějaký pohár, grál s nějakým nápojem, kterého se můžete napít. Nebo nějaká esence, olej, mast, kterou se natřete. Může tam být klíč, kterým něco odemknete. Může tam být krystal, energie, se kterou se spojíte. Může tam být jakýkoliv dar, který je určen přímo vám, ale nemusí tam být také nic. Vy sami jste darem. Pokud tam něco máte, můžete to teď přijmout nebo se zeptat, na co a jak tu věc použít. Ale může vám to také přijít ve snu nebo vás ta energie povede v následujících dnech, že si třeba něco koupíte nebo k vám přijdou nějací lidé, kteří vám něco předají, řeknou, inspirují. Rozhlédněte se okolo. Kolem sebe máte ten kruh z krystalů, menhirů, světla nebo stromů. Vnímejte zem a své tělo. Zuboka dýchejte, hluboký nádech a výdech až do konečku prstů a další hluboké nádechy, výdechy až do jádra země. Můžete slyšet i takový dunivý zvuk, jako když kolem vás nebo ve vás někdo nejlépe třikrát bouchne nějakou kovovou tyčí o zem, až uslyšíte ten dunivý zvuk. Zem, kořeny, kotvu, hlínu. A pomalu si začněte uvědomovat své tělo. Místo, kde se nacházíte, co je před vámi, za vámi. Podložku, na které ležíte nebo sedíte. Zahýbejte prsty na rukou, na nohou. Promněte si pokožku. A každý svým tempem se proberte, otevřete oči. Jste tady a teď. Pokud potřebujete, tak klidně ještě ležte, odpočívejte. Když to ucítíte, tak si stoupněte. A pokud to budete cítit, můžete si třeba zadupat, zatančit, jít se projít do přírody, napít se vody, bylinkového čaje. Prostě tak, abyste se cítili dobře.